Scháníte velký rodinný byt s terasou v novém domě, který nebude stát 15 milionů a přesto nebude obyčejný. Pak by vás mohlo zajímat toto 4KK v místní části Háje. Ale pozor, tohle není jižňák. O Hájích na Stodulkách jste nejspíš nikdy neslyšeli, což je vlastně jejich největší kouzlo. Kolonie rodinných domů, mezi kterými se nachází tento komorní bytový dům. A až úplně nahoře tento skvělý byt s velkou terasou a dalekými výhledy. Skoro 90 metrů a dalších téměř 30 venku. V bytě je opravdu hodně světla díky velkým oknům, každé má 8 metrů čtverečních plochy. A kdyby vám bylo teplo, zatáhnete žaluzie nebo pustíte klimatizaci. Tři ložnice a dvě toalety s možností předělání na dvě koupelny. K bytu nechybí sklep a stání pod domem. Ten vás natchne množstvím dalších společných úložních prostor nebo zahrádkou, ale hlavně, kde jinde uvidíte tohle. Na Černovický.cz/viadukt ano. Na viděnou osobně. Nemovito, protože prodej není převod.